Hejky, čauky, mňauky, já tě vítám u našeho dalšího videa a tentokrát je ze hry Alliance of Valiant Arms a já si spravím opět mikrofon. Počkejte. Tak, doufám, že mi bude slyšet něco nahlas, jakože víc. Tak to posunem, dobré. A co bych teda řekl, tato hra je free to play na Steamu, takže pokud chcete, tak si stáhněte. A nevím, co jsem této hře dodal, je opravdu dobrá, baví mě a rozhodl jsem si, že udělám sérii z této hry, která se bude jmenovat Expíme s Lubošem, takže bude strašně moc dílů, prostě jakože Expíme s Lubošem, něco jak Rady 1, 2, 3 LOL má cesta k max levelu, no tak já mám tady to. Jak vidíte, jsem strašná lámka. Já vím, že to moc neumím, ale tak nehejtujte mě za to, že to moc neumím, ale tak co? Jsem věděl, že bude někde zade mnou. No já nevím, co u toho komentovat, no to je docela těžké, jakhle komentovat bitvu. Ale doufám, že se vám to bude určitě líbit, protože mě ta hra neskutečně baví. No on hraje za snajpera. Jinak jsou tady ty tři postavy, které si můžete vybrat a do ní zase střílí z boku. Prostě si můžete vybrat 3 postavy v této hře. Můžete si vybrat, no, to je strašně těžký komentovat a zabíjet lidí. Ty vado, no, to je těžký. No, já to řeknu hned. Máte 3 postavy, vlastně snajpera na blízko a na střední vzdálenost a to mám teď já. Jak můžete vidět, tak takhle střílení, to je strašně nepřesný. To se strašně kejve. Jsou v tom plná lamka teda. Jako já už mám nahráno asi nějakých 11 hodin, no, ale prostě nejsem v tom nejlepší, no. Tak pojďte. Určitě díly se budou zlepšovat časem a časem. Ouch. A konec kola. Tak to jsem teda začal fakt neskvěle. No, doufám, že jste mě teda slyšeli a teď vlastně přistoupíme na další mapu, nebo možná bude jedna a ta sama. Možná, nevím, možná jo, možná ne. To určitě jenom představa, prd. No, nevím prostě, jak to říct. Ty, já už si to mohl načetnout. Tak dělej, ježiši. Jo. Victories. Koukneme, OK, dáme. Tak, kolik máme procent? 52. No, na chvilku budu mít nový level, jsem teďko, myslím, 4. Klada znak. 81 000, to by se možná mohl si něco koupit. Koukneme na nějaký zbraně tu, co tu mají. Ale jak to koukám, oni to mají pro vyšší věci spíš. Jakože pro větší levely zbraně hodně. A jedno. Jdeme hrát, takže start. Doufám, že mě teda slyšíte dobře. Přes ty zvuky. Já si to teda ještě slyším. Tak, takhle. Kdyby náhodou, víte co? Oh shit. Máme něco na mikrofonu, dobrý. A můžeme se pustit do dalšího prostě v boje. Tak načítá se mi to. Načítá, správně si mikrofony. Protože mi pořád někam leze a já nevím proč. Dobré. Tak. Sadeček dám takový blbosti, ale jo. Ale prostě to nevadí. Vždycky to, jak problikává tady ta obrazovka. Asi teď půjdem za snajpera. Takže třeba to je nahlas. Tak. Dáme F3 a dáme si snajpera. A běžíme teda. Dobrý, takhle vždycky za snajpera takhle jít. A takhle prostě jenom mířit a v podstatě vždycky si kleknout a tak, no. Takhle pro tu klásu sniper.
Ty, jsem ho zabil, to je fakt. Granát! Koukejte, no, já ho zabiju teď. Tak to bylo nepovedené, já jsem si myslel, že na něj skočím. A tady se strašně blbě běhám, musíte dvakrát zmáčknout Včko. OK, vlastně, koukejte. Tamhle to není sniper. To je tak nepřesný. Tak budu mít snipera. Tak, teď to bude hrát docela dobře. Mě to baví se sniperem. Tak pak tě máme. To je jedno. Musíte si takhle tady líst, zamířit. To byla čistá rána. Jo, mrtvej. Ty vado, takový kousek. Ale zabil jsem ho, ne? To je tak pravdu, no. Jsem po něm chtěl střílet. Všimajte, tak dělejte, pojďte, jdeme na to, kluci, to dáme, porazíme je, porazíme. Jak smysl té hry je zabít přátelé. Jsem se trefil, já jsem do mě, to trefa. Jo, já se mám co ještě učit. Nevím, co se snažil. Konec jsem se dělal. Ty vado, what? Ježiš, z boku. To jste mohli vidět, no. Z boku. Já fakt jsem úplně zapomněl, jak se to vůbec hraje pořádně. Ježiš, jak mě mohl dát headshot! Já to vykašlu. Sorry, že nemohnu do mikrofonu, ale opravdu to už není normální. Tak už se stíším hru. Fakt není normální. Ještě jenom mě dá headshot, tak. Já jsem se tam to krásně postavil. A čo to ne? Sorry, že to tak prožívám, ale prostě ta hra je úplně boží. Už to, já už nikam nic nebudu. Já budu tady takhle schovaný. Teď nic nevidím. Já se s tím vůbec nevím trefovat. Sorry lidi, ale musím se pořádně naskelit. Nic jste neviděli? Sorry lidi, ale jsem se opravdu pořádně naskelit. To moc nejde. Spíš vůbec. Jo! Dám. Už se na to trošku. Jo, zabil jsem ho. Že jo? Asi jo, já nevím. Vidíte to na záznamě. Nevejdu. Jsem se pořádně naskelit. Aby jsem byl lepší. A vypadá na YouTube jako nějaký machírek trošku. Že to vůbec nějakou umím, a ne takhle. Koukejte, jo? Tady schovaný. Takhle. Cože je tak rychle konec kola? Teď by to dostal. Teď ne. Je to tak rychlý konec kola. To je tak na nervíku. Když to je tak rychlý konec kola. Dáme si jinou mapu. Hráli jsme, no a co, že se mě nesmějte, že to neumím. Za chvilku tam budeme, takže kašleme na tuto mapu a jdeme si zahrát třeba. Jsme hráli, tak si teď zahráme toto. Dobrý, ready. Tak. Starting game, hej. Fuj. Stop it. Stop. To skillera 4 někdy znám. Ale odkud. Start. Aha, já jsem teďkom velitel tyhle skupiny.
Tak ne, no. To je jedno. Jo, jsem? Ne, nejsem. Jo. Ne, nevím. Connecting to game. Musíme pořádně rozdrtit, páni a dámové, co sedíte u vašich televizních obrazovek, nebo na co se vůbec koukáte, jestli koukáte, nevím, to je fuk. Koukejte na mobilu, koukejte na monitoru, koukejte na televizi, když monitor a televize, to je to samé skoro. Jdeme na to. Pojď na to, ať to stojí za to. Tak jdeme. Blind Eagle. Už se to mohlo načíst. Cross steel. Ok, jdeme na to, babies. Babies and gentlemen. Ještě mi, že se u toho pěkně blbě komentuje. Musíme sebrat tamhle ten kufřík. Ten by mohl být můj. Jenomže mý spoluhráči mě ho vyžrali, ale to není. Já jsem ho zabil. To mě taky málem. Netrefí. Netrefil. Jak pokud si se mnou chcete zahrát, což asi možná ani ne, že nemám žádnou koupenou hru na Steamu, ale asi si budu kupovat, aby se měl prémiově učit a mohl se přidávat lidi. A to až potom. Vás tady je. Jsem měl málo docela životu, takže jsou mrtví. Oni nám kradli tu. 7-1, to je dost dobrý skóre, ne? Co to bylo? Pojďte, dáme na to. Tak dobrý, no, spadneme. A máš to. Nikdo na mě nebude mířit puškou. A ty na mý kámoše. Vylítí granáta. Tamhle utíká. Koukejte, jo? On to donesl, to snad není možný. Já jsem myslel jako za... Hoj! To je nefér. To se svině. Sniperka je dobrá celá, protože takhle na blízko. Ten mohl být můj. Utíkej, kámo, utíkej. Tak, jo, vyhráli jsme. Donesli jsme to tam. To bylo zase nějaký rychlý. A zase mi to asi, nevím. Je mi to celá ukradený. Dáme si ještě jedno kolo z této mapy. Za chvilku budu další level. Což je úplně super bombastický, jo. Victory, tyjo, docela do sboru. 10 000, wow. Jo, 91%. Za chvilku bude nový level. Nový level, vidíte to? Jsem dobrý, co? Ready. Začali bez mě. Co dělaj? Si chci zahrát, sakr práce. System starting game. Jak ta kačenka, jak můžete vidět tady nahoře, jakože ten třetí z hora hráč, tak to je úplně první level kačenka. Já se tak nemůžu dočkat. Tak, jdeme hrát. Všechny zabijeme. Koukejte, jo. Nespadnu. Koukej jsem. Pojď k chačkovi. Určitě jde tady. A já ho viděl. A zabil jsem se skoro.
Kukuč. Kukuč. Chudák nevěděl vůbec. Já to budu čekat. Tak dobrý, že koho zabijete, ale on vůbec mi to neví. To je taková mrtvá spadla, ne? Tamhle. Já prosím to ukazoval. A? Takže jen pro... No, za chvilku zase bude konec kola, takže... Vůbec nevěděl. Běžíme. Já se netrefím. Chtěl být. Za mnou šel s přesvědčením, že mě zabije. Proč jsem si nedal manuál? Sekundárku. Ještě jednou to tam dostaneme a vyhráli jsme. To fakt není co kecat skoro, no. Zase. Vyhráli jsme. 12, 14 kedů. A to je dobré, celá. Za chvilku budeme další level. 97. Tak, tam si ještě nějaký to. Dáme si poslední kolo. To jsme teď dáme. Dáme zpátky. Ne, to jsem nechtěl. Já chci něco tady infikace včel, no, nevím to. Já si zahrát zombíky. Pojďte teda, pojďte, to ještě neznám teda. Tak na závěr videjka, že jo, no, fuj. A jdeme na to. Tam to bude trvat půl hodky. Takže kašle na čaba. Chci vidět ty zombíky. To mě teda fakt jako zajímá. Nebo co sranda. No tak start game. Tak on bychom mohli už udělat další level. Máme 97%. Tak doufám, že už teda v tomhletom prvním díle dodělám další level. Budu už na 5. levelu, jakoby. Expíme se s Lubským, že jo? V AVA, Alliance of Valiant Arms. Doporučuju teda stáhnout si tuto hru, protože je úplně, ale úplně super dobrá, jo, prostě úplně ultra mega dobrá. Mohlo by se to už načíst. Press the NK to toggle both the normal leaf and the infected leaf. To je dobrý, tady jsou zombici. Nečekání docela, co? What? Že znovu nakončil kolo, jo? Nechceš říct. Jaj. Ježiši. Tak to jsme ještě prodloužili. Tak já se vám ozvu až prostě se připojím do toho servera jakoby znovu. Jenom to by se mě teďka nemuselo lagnout, že jo, no.
Je dobrý, tak to nemusím ani dělat. Ono je to takhle dobře udělané, takže ještě si vezmu tohle, protože přeci jenom. Aha, oni už teda ne. A vyskočíme na letoplán a za chvilku to bude do... Zombíci! Co ještě nevidím, ale to je ukřažení. Já bych tak chtěl k ním. Já se bojím, mě něco chytne. Prosím. Jak se tam dostal? Pomoc, ale mě sežerou. Pomoc! Mě sežrali, jsem moc na to mladý. Jo. Tady jsem docela bezpečný. Tě sežrat. Bych mě mohl zabít. No. Já jsem se tak bál. Aha, no zemíky jsem může spadnout, tak to je dobré. Jdeme žrát. Konec kola. No jedno, takže já se s vámi loučím, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr, napište koment, jak by se měl změnit tyto díly, toho, jak spíme s Lubošem, takže já se s vámi loučím, takže aloha.